Jo. A to bylo jinak, tam to všetím. Jak to letělo tam. Tam jak to letělo. Ještě jedno. No, bobo. Ještě. Víte čo? Tak. Jedneš? Tak budu chodit. Ukáž, jak budeš hodit. Také záže nepodivost. Za nevidět. Teda budeš srát ještě. Ty jsi zvolená. Co? Zásni na Edu. A co dělám? Tak budu chodit. Staň. Počkáš, podej, to vám zajde. Tak. Dobrý, ještě? Ještě říkám. Šekuj. Píšu Kaja. Kaja si v pohodě? No, jako jo, byla jsem dokud by to byla tak do očí. Do očí? Ježišmarja. Kaja. Co, jsem mám burzy? Jo. Dívej, mám mášek. Já jsem Super.